To tady zase. Kecej. Dobrý. To je pohoda. Pár kousků a samý. Žádný velký obludy. To je pohodička. To jenom zavřít. Přátelé, dámy a pánové, boys and girls, vítejte u dalšího Truck Vlogu. Dneska máme středu 17. května, ty vole, jsem chtěl říct března. Května, samozřejmě, že května. Letí to neskutečně. Za chviličku máme půlku roku pryč. Vzduchotechnika naložena, aktuálně dovozy Políská, a kdy jindy projez Pražský okruh než v 8 hodin ráno. Přátelé, pakliže byste měl někdo z vás podobný nápad, jako mám já, směřujte to taky mezi 8 a 9 ráno. Vřele doporučuji, je to nejlepší možný čas na průjezd Pražským okruhem. A vlastně de facto i Prahou celou. Jako. Víš, můžete to pak jako hodit formou tranzitu, stejně tak jako já třeba na Černák. Mezi 8 a 9 hodinou ráno Praha úplně volná. Až jsem z toho zaskočený a nevím, co mám říct. A když nevíš, co máš říct, tak prosím, neříkej. Neříkej nic, nech to tak. Letadlo, jednu poloviční do Bibiony a zpět, díky. No tady fouká jako prase, normálně to se mnou celou má ze strany na stranu. Co to je za vítr? Co tady děje? Jinak mluvil jsem s tím chlapákem, který tam bude organizovat tu vykládku. Je to do obchodního centra. A máme sraz tam na zásobování, což je v té jednosběrce, já vám to za chvilku ukážu. A jsou, co jsem tak nějak jako pochopil, tak jsou dvě varianty, kde se bude skládat. Ale já bych byl jako samozřejmě nakloněný, kdyby to bylo na tom zásobování, protože to je v jednosměrce, která už vás pak vyvede zase zpátky ven na tu hlavní. A já bych to pak musel zase celý dokola objíždět, což se mi pochopitelně nechce. Takže nevím, i v objednávce a i na dodákách je, že se to má skládat na tom místě pro zásobování, tak nevím, co tam ještě chlapák vymýšlí tam. Mě něco říkal, že se tam někudy nedá projít, pak s duchotechnikou dál, nevím, uvidíme na místě, no. Pozor kolony tady cedule, tak dáváme pozor, no. No, a to tady je hození do jednoho pruhu. Pěkně se to tady zašpuntovalo. Tady to brzdí, že to omezení je tady do toho nájezdu, že jo. Takže tady ještě najíždí auta a jako v nějaký ranní nebo odpolední špičce tady musí být docela zábava. Teď já tě pustím, pojď. Pojď. No, nemají za co. Tady to bylo asi dlouho zavřený, ne? Předpokládám. Nevím, jak dlouho to tady mají naplánovaný chlapáci, to by možná nějaký liberecký by mohl to tady napsat do komentu. Ale já jsem zase tak často nejezdím, no, takže... Že by se mě to vyloženě jako týkalo. Ale práce tady je dost. Jo, tady na druhé straně z té stopky tady skvělý najíždět, no. Jsou vždycky nejhorší, nejrizikovější místa. Nemačkejte přechod. No, a tady jsme. Tak kde seš? Parkoviště u... Dobře, no. No. To je skvělý tady takhle stát. Tak kde je? Aha, takže to není tady. Takže tady doprava. Jeden do podzemí, nebo co říkal? Jak jeden do podzemí, ty vole. Já ti dám do podzemí, ty vole, že se to posereš. Mimo dopravní obsluhu, no to jsem já. Ale kam jedeme? Jo, jo, tak ty jsi dobrý. A co teď? Sklápečkář, ty vole. Já toho frajera stejně nevidím. No, tak to těžko. 3-6, no, tak to určitě ne. No, tak 3-6 zásobování nevyšlo, tak chodník, no, to jistí. To smílí, ne? Ne, úplně mrdá, říkám, cože, 3 koruny.
tady máte aspoň 10, já nevím ani, jak, to, jak se to dělá, ty vole, 3 koruny. To už v téhle době neuslyšíš nikdy za nic, ne. Ty vole. Tak dobrý, jsi tady u zdroje na trhu. A teď to nikdo nebere. Možná vědí, že chceš pojít v práci, člověče. Na konci mezi. Tak víš, jak to je, bereš jim práci, ještě ti budou pomáhat, ne? Já jim beru. Nasrát. Tyhle, to bude muset všechno pak odtáhat do garáží. Masakr. To je sranda, to tady něco u vás, no, jako docela. Že lidi ti jsou schopní skratat pod nákladňák. Trhy, no vidíš, za mnou už PPL dodávka. Zajímavý. Tak, tyhle, ne, ona ti to skočí s tím kočárem, tyhle, svat kráva. Takže jo. Švihneme pryč z Liberce. Let's go. Tak, tady doprava. Děčín, Hrádek nad Nisou, silnice 1/35. To je přesně ono. No tady to je taky super rozkopaný ta třináctka, tyjo. To už je asi třetí omezení. Tady je to teda kivadlovka, řízený semaforama. Jo, maká se, sezona je tady. Chudák borec v tom Liberci, tyjo. Teďko tam ještě tahá tu vzduchotechniku, ty roury tam. Jako dobře to na něj vymysleli, no. Protože za prvý, kde se stala základní chyba, tak byla, že mu řekli, že přijede auto, který se vejde do těch garáží 360, jo? Že bude vysoký. Kde by to pro něj bylo jednoduchý, protože bychom to tam jenom vysekali na rampu a já bych jel pryč a on by měl hotovo. Takhle jsme to tam vysázeli na chodník a on teďko musí vzít dodávku, nabouchat to do dodávky, sjet dolů, zase přijet zpátky, nabouchat do dodávky, sjet dolů, zase přijet zpátky a takhle pořád dokola. A jako nebylo toho málo, nebylo toho úplně moc, že bych byl až po strop naložený od předu až do zádu. To je jako i velký štěstí. Ale zase toho nebylo tak málo, aby to měl jako za 20 minut hotový. Jo. Takže tam s tím hoďku a půl určitě bych typoval jako stráví navíc. No. Navíc tam zůstal sám, obvolával tam ještě různý borce, jestli mu s tím pomůžou, nepomůžou. Samozřejmě se na něj všichni vykašlali, nikdo neměl čas zrovna. Náhoda. No a takže se mu to tam trošičku zkomplikovalo. Říkal teda, že půjde najmout nějakou jednorázově pracovní sílu na náměstí do Liberce pod hodiny. Tak se zvědavý, jestli bude úspěšný. A zase rozkopáno a zase kivadlovka. Toč nás brzne a dobrý den, co tam máte? Vanilka pistácie, to si strčte výškám. Fuj. Interval je to nějaký 3 minuty, jo, takže to je docela v pohodě. Ještě kdyby se tady lépe rozjížděli před tím semaforem, pak na tu zelenou, ty vidíš na to, já nevím, jakou dálku, takže se můžeš připravit. Připrav si tam tu rychlost, prosím tě, pak ty, než to tam najdeš, ty víš co, to pak strašně trvá. To je 2-4, než tady projedeš 6 osobáků, tak je minuta skoro prdeli, jako. No, kolony tady nejsou nějak velký, jo. Jak se to tady daří, ale je to mimo špičku, že jo, máme pravý poledne. Já to tady švihnu,
já to tady švihnu na zásobování, protože ještě to zboží nebude z největší pravděpodobností připravený. No tak dáme pauzu, skočím se na jídlo. A dneska bych to měl ještě složit na dobrovízi. To se ještě uvidí. 3-1. Vypadá to, jak kdyby už tam někdo proletěl a celý jim to strhnul. Vypadá to hnusně, fuj. A mělo by se to ještě složit na dobrovízi, protože bych měl ještě dneska nakládat znovu vzduchotechniku, tyhle. Chápeš to? Ještě dneska bych měl nakládat vzduchotechniku na zítra do Jablonyho na Torlici. No a tady to nechám. Bum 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 bum. No, jsme tady zapikulovaný, já se tam jdu podívat, jdu zjistit, jak dlouho to mají, a pak jdu zjistit, jestli mě ještě dneska složí na dobrovízi, tudíž zároveň i jestli dneska ještě budu nakládat tu vzduchotechniku na zítra. To se všechno teď musí dát logisticky dohromady, rozumíš? Logistika! 2 hodiny jsem si dal pauzu, zašel jsem si na oběd, všechno v pohodě, jsme teda v České Lípě a teď už jdu nakládat samozřejmě na parkoviště před obchodák tady, kde jinde, že jo, proč bych nakládal tady za zásobování, to dokáže každej, já to potřebuju tady, aha, já musím tady doleva, jo. No tak jo. Tak, teď si tady zase budou lidi klepat na čelo. Romane, kam si to věl, ty dilino? A Roman, no jo, nedá se nic dělat. Tak máme 4 hodiny, odjíždíme z České Lípy. Nic tady nejde, dobrý. Všechno v pohodě. Prokličkujeme tady parkingem. Tak ještě změna, ještě. Si zapomněli naložit nějakou jednu rampu. Takže ještě jdeme zpátky. Tak, 4:30, no už snad máme všechno, takže vyrážíme už konečně na Prágl. Není moc úplně ideální čas, potřebuji ještě skočit pak do dodávky a zajet pro skřín do skonta. A musíme doleva, protože doprava by to šlo, ale tady třeba 0,5 tuny mimo zásobování, no, takže jako nepotřebuješ úplně to tady provokovat. Ne? Doleva, tady je kousek kruháč a tam nás to pak vytáhne taky. Takže v klidu. Co vám budu povídat, no? Přes Prahu nechceš vyloženě jet, když opravdu nemusíš, protože Balandák tam s tím samozřejmě nějakým způsobem zamával. Udělal tam v tom trošičku hokej. Takže na Mělník, naslaný a z druhé strany pěkně. Tady je klid, tady je provoz úplně na pohodičku. A tak jako máme 5 hodin, že jo, tak. Mělník tam to možná jako, víš co, tam není kde se moc jako teďkon zaseknout. No a pak jedině, když pojedeme po 16 na tu 7, tak tam jako, že bude nějaký větší provoz, ale i ta 7 si myslím, že kolem letiště a ten příjezd do Prahy, že by měl být bez problému. Pak, když se nic nestane. Za normální situace by tam měl být v pohodě. Rozhodně lepší, než se trápit teď Prahou. Že? To jako bez diskuze. Tak jo, přátelé, už jsme na 7. Za chviličku proletíme okolo letiště. No a tady dnešní trak končí, přátelé. Zítra teda ráno jedeme vyložit, zároveň naložím znovu vzduchotechniku a letíme zpátky do světa. Kdo to chce vidět, nezapomeň sledovat další Truckvlog. Určitě nezapomeň švihnout i like tady na to video. Zároveň pekli, že nemáš odběr, tak budu velice rád i za odběr, protože blížíme se k 8 000 odběratelů. Jupi, jupi, jupi. Takže díky moc za veškerou vaši podporu. Těším se na vás zase u dalšího videa, případně u dalšího streamu. Mějte se krásně a ať se daří. Čagos.